Ahoj, tady Pavel Flídl z mistrů svého řemesla. Nejčastěji se nás ptáte na dispečinku v dnešních dnech, co je pro vás nejvýhodnější na vytápění, jestli plynový kotel nebo teplný čerpadlo. Já vám říkám vždycky jednu, nebo dispečer vám od nás řekne jednu jedinou věc. Důležitý je, jak to píte, jak na co jste zvyklí, jakou máte spotřebu energií a podobně. Ne všude je teplný čerpadlo z pása, někde je plynový kondenzační kotel, jo, to je hrozně důležitý, kondenzační, je výhodnější. Jo? Ten kondenzační kotel vám sundá tu spotřebu až kolem třeba 30%. Chce to trošku spočítat, uvažovat nějak logicky. Já si myslím osobně, že plyn bude, vždycky bude v nějaké formě dodaný a prostě topit se bude. Tak nějakým způsobem se vždycky zatopíte, že jo? Kdo by neměl dneska před barákem trošku nakrájenýho dřeva a propustilý elektrický kotel. Vážně, takových lidí máme poměrně hodně a děje se to. U nás tu radu dostanete profesionální vždycky, to znamená, my spočítáme vaši spotřebu energie za loňský rok a navrhneme vám funkční systém. Další otázka je panika, hrůza, máte teplý čerpadlo, máte, jaký máte, jakýkoliv, dejte mi jakýkoliv, hlavně silný. Ne. Teplý čerpadla máme, máme plynulý zásobování od světových značek, jako je Fiesmann, za mě je nejlepší čerpadla, Stiebeltron je předobjednaný, ale ty Fiesmanny nám furt jako průběžně běží, jo? Když se objedná včas, dobře se navrhne, všechno se promyslí, dodavatel plní v rámci několika delších týdnů, maximálně měsíců. Máme partnerskou smlouvu, léta jsme silní partneři, je to samý Dietrich a určitě máme zásobu Immergasu, což jsou taky vysoce kvalitní čerpadla. U plynových kotlů ty zásoby jsou dostateční. Za mě favorit Fiesmann, Breitje, tyhle ty značky, určitě německý a Weiland Bosch. Jo?